Čau lidi, dneska si zahrajeme Rocket League, tak jdem na to. Tak snad máme dobrýho teammate dneska. Ježiš, já to myslím, já jsem kripl. Dobrý. No. Tak Rocket League, že jo, nehraju. Ale tak baví mě to. Dobrý, najde to na branku. Tak pojď teammate, prosím, něco uvař. Hezky. A úplně lobotom jsem. No, ty vole. Když tak mi napište do komentáře nějaký rady. Já to absolutně neumím hrát. Teď to říkám, vole. Prosím, prosím. Ježišmarja, ty vole. Teďka jsem to ještě mysnul. Já však vám říkám, že jsem úplný loboťomák. Tvoje bacha, ty buzerante. Ne. Hezky teammate. Tvoje teď. Ne. Prosím, napište mi nějaký rady, já to fakt neumím tu hru. Neumím. Absolutně. Jsi špiňák, ty úplně, ty vole. To se nedá hrát, ty vole, já to absolutně neumím. No, koukej na to, ty vole. No, tak dobrý. Bra je taky trochu mimo. No, já jsem podle mě ještě víc. Bacha, ale ne. Dobře, teammate. Prosím, pojď. Ne! Ty, on mi to zblokoval. Debil. Dobrý. Jo. Ne! Ty vole, on to netrefil, já to netrefil. Ne! Pane bože. No pojď, prosím. Tam nějak už dotloukneme, ne? Prosím, teammate. Lobotom jsem. Lobotom. Pustit? Ne, ty já dávám nahrávku s protižmu týmu, ty vole. Ne, kdyby mě neto. Ne, to je debil. A já jsem taky debil. No ty vole. Ne, co do mě Jo. Tu. 2-1. Super. Jo, ty
teammate. Tyve, teammate. Jo, teammate, tyve, potahal dneska. Konečně. Jo, pojď. Prosím. Ne. Teammate. Teammate. Prosím, že to chytíš. Good boy. Ne, já to prostě netrefím. No, on taky ne. On taky ne. A já už dávám jenom gála. Hehe. Dementi. Ještě, já jsem takový lobotom, pane bože. No, co je to? Ne, on vzal ten boost. Ne. Ty ve. Tak jsme vyhráli. Sice nejsem MVPčko, ale to je jedno. Doufám, že jste si to video užili. Dejte like, odběr a uvidíme se u dalšího videa.